Pak přišlo taky několik otázek, kdy budeš mít slona teda. To... Kdy budu mít slona? No tak já nevím, tak až bude ta odbytka za tylku, až vyděláme pořádný peníze. Pro slona potřebuji budovat zázemí. Sem na zahradu ve Molendu se mě nevejde. Před slonem mám jiný úkol. Já mám vlastně povolení na chov lvů, mám Elzu, ale v Čechách můžete chovat pouze dva a více, ne jednoho, takže já scháním parťáka pro Elzu, abych vlastně splnil ty podmínky chovu a mám na to 3 roky. A Elze už jsou dva, takže mě běží čas a mám poslední rok, abych někde parťáka sehnal, takže usilovně scháním krásného nějakého parťáka nebo kamarádku pro Elzu. Tak teda podle toho, jak to popisuješ, tak je to asi docela obtížný teda sehnat tady lva. Je a není. Oni teďka zakázali množení od nového roku, takže lvů je strašně moc, ale dospělých, což já jako nechci k ní přizazovat dospělýho samce, aby mě to sežralo. Já to chci odkotěte a vypiplat si to. Ale vypadá to, že je to na dobré cestě. Ono teďka je jaro, teďka se to začíná rodit, takže kdybyste někdo měli doma zbytečného lva, kterýho se chcete zbavit, tak mi dejte vědět. Tak to určitě, třeba se někdo ozve. Pak ještě taky přišla otázka, jak velkou plánuješ svatbu. Ty jsi teda zmiňoval, že se chceš ženit jako šampion, ale... Přesně tak, a je to jednou...